Takže ahoj dámy a pánové, a vidíte do posledního slova ke hře letos s Oscarem. Je to za náma celkem krátká adventura necelý dvě hodinky, za který se to dá projet samozřejmě s pohledu na to, že tu hru znáte a víte, co od ní čekat. Dneska, když se na tu hru podívám zpětně a zase jsem si ji znova, znova vlastně teď dohrál, tak si uvědomuju, že ta hra uh, má takový velice oblíbený neduch, který je opět samozřejmě Pixel Hunting, který byl u těch adventur úplně běžný. Jak jsem říkal už předtím, na začátku skvělý humor. A samozřejmě jste si mohli všimnout i uh, velice povedného dabingu, který ta hra měla. Když už trošku pomineme, vlastně i ten uh, sexuální námět, který v té hře byl, dá se říct, takovým tím hlavním tahounem pro to, si tu hru pořídit, díky tomu jsou například hry jako je 7 dní a 7 nocí, nebo 6 ženichů a jeden navíc v dnešní době, tak je to hlavně takový, takový téma, který uh, lidi dost zvláštně ve hrách i hledají. Protože přece jenom sex je pořád takový jistý tabu, nepatří to na veřejnost a podobné věci, tak prostě lidi si to potom vyhledávají třeba někde zvlášť, jo, ať už je to porno, co si budeme povídat, a nebo prostě nějaká hra, která toho si to nabízí a když určitě nějaká sexuální scéna nebo něco, tak prostě člověk jakoby vždycky zvláštně očekává, co od té, co od tý scény bude co tam bude, jak to bude vypadat a tak dále. Většinou jsme zklamaní, že jo, protože v dnešní době je velký cenzury to tak bývá, ale v těch vlastně starších hrách právě na to kaž, každý s vysoká kále. Takže uh, letos s Oscarem je právě adventura, která si tohle s tou myslím uh, vzala po svým a užila si to. Samozřejmě, kromě toho sexuálního tématu, ještě ten ty uh, dnešní doby, samozřejmě témata, které už nejdou jen tak překousnout, jako jsou například ten rasismus a podobně věci, které se tam objevují dost často, tak to už jsou prostě věci, které k tomu patří. Já jsem si tu hru patřičně užil, Užil jsem z toho důvodu, že jsem ji dohrál už jako mladík vlastně, na, já myslím si, že by bylo byl nějakých 15-16 asi, když jsem ji dohrál poprvé. Když jsem ji viděl poprvé, tak jsem byl ještě dítko vlastně a tenkrát vím, že mě brácha od ty hry odehnal, protože to bylo samozřejmě nepřístupný. A jemu bylo, já nevím, on je o 7 let starší, takže mě mohlo být nějakých 11, mohlo být asi 18 takže mě odehnal vlastně od té hry a s tím, že prostě to není pro mě. Takže když jsem potom dospěl, samozřejmě jsem taky chtěl vidět, taky jsem to chtěl a vlastně, když se na to zamyslíte, tak tam vlastně ani není nic, co by vás nějak pohoršilo, ale samozřejmě v té době se to bralo trošičku jinak. já jsem si nejvíc užil samozřejmě ty dialogy, ten humor v tom, ty vtipy, prostě ta neomezená cenzura, která tam prostě patřičně ani neexistuje. A člověk si to potom vlastně vychutnává úplně jinak, ty hry, když vlastně dneškem se díváte na některý gamesy, které jsou v některých místech už tak cenzurovaný, že z nich ve směs máte polovinu. Což je velká škoda. Třeba uh, nechci se o to nějak jako extrémně úplně uh, rozohňovat, ale třeba když se podíváte, třeba Německo je hodně známý velkou cenzurou k hrám. Samozřejmě pochopitelně začíná to, začíná to tím, začíná to třeba nacistama, že jo, tam je to u nich naprosto nemožný. Dodneska je tam Wolfenstein 3D, ten, ta stará, ten starý původní Wolfenstein 3D v uvozovkách, který by nebyl 3D, je, tak je ten dodneska cenzurovaný kvůli obsahu nacismu a, a tak dále, což je, je, po tolika letech fakt směšný pomalu, když to tak vezmete na jednu stranu. Navíc tam ty nácky střílíte, že jo, tam jako jim nenosíte chleba a nevelebujete ty jejich praktiky, takže je to takový dost na jednu stranu komický vlastně. Oni potlačují nacizmu s tím, že ho cenzurují, ale nedovolí ho zničit, jako jo, tak. To jsou Němci prostě, to, tam nepochopíte celkově tu jejich cenzuru. Například už to, že uh, u nich jsou sexuální scény povolený, je tam povolený nějaký uh, vzdychání, prostě podobné věci, je tam prostě částečná nahota dovolená a to. Uh, můžu být dokonce vidět i třeba odhalený klíny u žen a u mužů. Samozřejmě nesmí být ale vidět penis a nesmí být vidět vagína. A opravdu tohle je, to je fakt znění jejich cenzury. A vidět prsa to je úplně, to je prostě forbidden, to je zakázaný u nich a to no, prostě ta je jejich cenzura je úplně praštěna. No ale tím samozřejmě naznačuju jenom to, že v doby době to tak, řeš, to tak nikdo neřešil a u těch starých je to právě to moc to velká výhoda. To se mohli vidět i u toho uh, leta s Oscarem. Nicméně, tohle bylo poslední slovo. Já doufám, že jste si to užili. Je to opravdu dost příjemná adventura, kterou po která po sobě nezanechá nic než jenom příjemný pocit, prostě český, hezký, úlazení adventury, která má sem tam nějaký e, ten kýč a nějaký ten přešlap, ale která hra to dneska nemá. Tak jo, mějte se hezky a uvidíme se zase příště u dalšího posledního slova třeba, anebo u další gamesky. Ahoj.